Dnes setkáváme se v té nejkrásnější části roku, kdy láska boží a láska lidská se mimořádným způsobem dotýkají a prolínají. Vánoce ze vším, co prožíváme jako věřící lidé v tom řádu boží milosti a boží přítomnosti, i v tom řádu lidském a tedy hlavně a snad ne intim, Nejvíce intenzivně v tom společenství svých rodin a domovů. Církev si je vědoma ve svých zvádcích a slavnostech tohoto nádherného společenství lásky, nadpřirozené i přirozené, a zařazuje v neděli po slavnosti narození páně svátek svaté rodiny Ježíše, Marie a Josefa. Letos to vyšlo tak, že neděle je hned po slavnosti narození páně, takže letos svatý Štěpán vlastně přichází o svůj svátek, protože svaté rodině je v liturgické kalendáři samozřejmě dán přednost. Tedy svatá rodina A pro nás to prolínání s tím naším přirozeným, s naším domovem, našimi rodinami. Protože také, také jako takovou symboliku, tady nemáme dneska celý Betlém, ale máme tady jenom jesličky, svatou rodinu, bez všech těch ostatních figurek, které normálně v Betlémě jsou. To, co si teď budeme říkat, jsem si vědom je ideál. A mnozí, kteří budete poslouchat, tak řeknete, že je to krásné, ale v tom normálním životě, že se toho těžko dosahuje. Je to tak. Ale my musíme mít ideál. Kdybychom neměli ideál, neměli před sebou něco krásného, po čem toužíme a co bychom se měli snažit napodobit, tak by tím určitým způsobem ztrácel na život určitou krásu a hlavně určitý náboj. Protože když má někdo před sebou určité světlo, určitý cíl a snaží se ten cíl naplnit, tak mu to dává sílu k překonávání těch křehkostí a slabostí, které normálně zatížení dědičním hříchem ve svém jednání a ve svém životě máme. Tedy. Rodina, domov. To první patří vám, maminky, protože to víme všichni. Tu poezii, to nehmatatelné krásno a lásky plno domova u většiny rodin a prakticky asi u všech leží hlavně na vás, maminky. To vy vnášíte do svých rodin a do svých domovů to mimořádné kouzlo toho mít se rád a žít krásný a ušlechtilý život. Už proto, že s tou další generací ve svých rodinách, se svými dětmi, se v tom řádu přirozeném mimořádným způsobem spojení. To první, co ještě nenarozený človíček slyší, je úder vašeho srdce. Jak vám bije srdce. A to by předznamenalo všechno to ostatní, co spojí maminku se svým dítětem. Maminka je první. Kdo učí děťátko všemu tomu, co patří k přirozenému životu. A jistě v našich rodinách a domovech je první, která svým dětem také zvěstuje. Tu úžasnou krásu, že je Bůh a že nás Bůh má rád, a pak to všechno ostatní, co s tímto sdělením nějakým způsobem souvisí. Na vás, maminky, záleží, jak krásné, něžné a láskyplné budou společenství našich rodin a domovů. Tento základ však neleží jenom na vás, protože každá rodina a každý domov, je jako na základním kameni postaven na společenství manželství, tedy společenství muže a ženy, kteří jsou základem každé rodiny a každého domova. A právě ta úžasná krása toho betlémského snoubenectví pany Marie a svatého Josefa, to s jakou krásnou čistotou dokázali odevzdávat své ideály a hodnoty jeden druhému, to je, mělo by být základem každého manželství. To by mělo být tím základem, který se slibovali při svém slibu manželském, to je naprosté kráse toho, že tento slib naplníte a že ho celý život budete žít, že tím základem není já, ale ty, to veliké, co stojí na začátku manželského slibu, odevzdávám se ti. Vkládám tu krásu a sílu svého života do tvých rukou. A stejně tak, beru ten tvůj slib a přijímám tě. To jsou první dvě slova, která jsou v manželském slibu. Odevzdávám se ti a přijímám tě. Kežby by tato slova nebyla jenom něco, co se vyřkne v ten krásný svatební den, ale kežby to byly opravdu skutečnosti naplňované každý den a každou společnou chvíli putování životem. No a tak jsme se dostali k vám, otcové, protože domov a rodina nepotřebuje jenom lásky plný dotek maminky, ale potřebuje také určitý řád, určitou hodnotu a pevnost. A právě v křesťanském chápání rodiny a domova má být tento řád a tato pevnost opřená o vás, otcové. Máme takovou zkušenost, a asi to víte všichni, když mluvíme nejdříve o tom, co je duchovní. Je-li otec dobrý křesťan a dobrý katolík, který není katolíkem jenom proto, že má v šuplíku křesní list, ale který tu svou víru a ten ideál žije, tak pak je ta rodina nádherná a pevná, stojí na ideálech, které přinesl. Pán Ježíš, na ideálech, které jsou naprosto neměné. Když otec příkladem svého života ukazuje svým dětem, tohle bych nikdy neudělal, k tomu bych se nikdy nepropůjčil. Tohle je hodnota, po které toužím, abych ji dokázal svým životem naplnit. Pak už není ani tak potřeba tolik slov. Protože ta otevírající se dětská srdíčka už vidí ten příklad jasných hodnot a ideálů, i toho, co je někdy pro ty hodnoty a ideály potřeba se vzdát, aby se mohly naplnit. No a pak už přecházíme k té vlastně druhé generaci, to je k vám, mladým lidem. Tento pořad asi moc neslidžují malé děti. Ale čím vy, malí a mladí, jste starší, tím víc to krásno náš domov a naše rodina už nezáleží jenom na tatínkovi a na mamince, ale záleží to na každém z vás. Čím víc v dospívání se blížíte samostatnosti života, tím nesete větší odpovědnost za všechno, co tu vaši rodinu, co ten váš domov naplňuje, a také spolu vytváříte. A právě tady má být ten aspekt takové té vděčnosti za to, že máte krásnou rodinu a krásný domov. Protože čím jste starší, tak tím více, že už to není v naší společnosti tak úplně samozřejmé, že každý. Každé dítě má doma s milující maminkou a dobrým otcem, což v dnešní době opravdu není samozřejmé a někdy nás to až zarazí, jak už to není. Vždyť stačí jeden příklad, který se snad na venkově u nás nemůže stát, ale ve velkých městech ano. Když v Praze v jedné škole jednu malou holčičku, hodnou, milou, její spolužáci pořád byli a utiskovali, a učitelé dlouho nemohli přijít, proč takové milé děvčátko takhle trpí. Až s chodou okolností na to přišli. Ona byla jediná ve třídě, která měla oboje skutečné rodiče a měla domov, kde žila se svým tatínkem a se svou maminkou. A ty její kamarádi a spolužáci jí to možná vědomně, možná podvědomně záviděli, že má to krásné doma. A vybíjeli to tím, že jí ubližovali. A tak pro vás, kteří mladí, máte to krásné doma, jsou Vánoce právě připomínkou, abyste toho si byli vděční a abyste se snažili s těmi svými rodiči dotvářet to, co patří ke kráse a poezii a lásce domova. No a na závěr rodina nebývá, aspoň tady u nás na venkově, jenom omezená v tom vztahu tatínek, maminka, bývá i v tom vztahu širším. To jsou prarodiče, dědečkové, babičky, možná že v některých rodinách žijí ve stejném domě, jako žijí rodiče a děti. A tam to pouto prolínání by mělo být, nebo jistě je, mnohem intenzivnější. Ale i když dědečkové a babičky žijí někde jinde, mělo by být alespoň v častých návštěvách jak jaksi prolínáno to, že sobě patříme. A pro vás, pro dědečky a pro babičky, by v tomto zamišlení měla být určitá připomínka. Rodiče někdy mají skutečně mnoho práce. A vy byste měli mít skutečně trochu víc času. Zvláště pokud jsou ty děti malé. Si s nimi sednout, vyprávět, předávat jim prostě tu krásu a poezii života podle ideálu božích i podle ideálu naší lidské krásné společnosti. Tak svatá rodina a krásné a pokud možno svaté doma u každého z vás. A tak vám tady u těch jesliček, co máme na stole, přeji jménem svým, jménem těch, kteří se podílejí na tomto pořadu, aby když si vzpomenete někde ve světě na své doma, abyste se mohli vždycky těšit na chvíli, kdy otevřete dveře a s těmi svými se zase setkáte. Tak, když by to platilo o všech našich rodinách a domovech.